Je pravda, že ve Slávii to mají brankaři o dost složitější, ať už to je hokejové nebo fotbalové, když je před zahájením sezóny pět konkurentů na jeden plac, tak je to vždycky složité na rozhodování pro všechny. Teď bude daleko víc záležet na tom, jak se dají dohromady Petr Janda a Milan Matula. To byla hlava na hlavu, nezaviněná srážka samozřejmě ve smyslu střetu obou lebek, ale to asi neutěší ani jednoho, protože to bolí hodně. To si myslím, že byla nepříjemná rána pro oba dva, těžko se z toho budou zpamatovávat. A je to už trošku smutně typické pro Slávy, že když se z takovýhle moment stane, tak je u toho Petr Janda, který to schytal za poslední dva roky neuvěřitelně. Tak Janda má velkou smůlu, samozřejmě v tomhle ten, kdo líp tu situaci viděl, byl, kdo mohl to zachránit, ještě Matula přece jenom, ale ten tam šel natvrdo, nechtěl souboj prohrát. Ostatně ani minulé ligové utkání nedohrál Petr Janda, protože dostal Koňara. Teď zase něco jiného, proto už se šel rozkývávat Milan Černý, jak jsme viděli. Matula bude zřejmě potrestán žlutou kartou, jestli dobře rozumím gestu, ano, soudí ho Zelinky, už je to tak. Myslím, že tam je přece jenom ještě trošku ve hře to, že Matula vystrčil loket, když se srazil s Petrem Jandou.